Dnes pláču. Já jsem slovo, které se stalo tělem. Pláču pro ty, kteří se ke mně otočili zády. Pláču pro ty, kteří se přede mnou odmítají pokořit. Pláču pro ty, kteří nazývají zlo dobrem a dobro zlem. Pláču nad zlým pokolením, které nezná mě ani moje cesty. Pláču pro nevinné, kteří byli zabiti. Pláču pro ty, kteří budou zabiti pro mé jméno. Je psáno a musí se naplnit. Jedině trest přichází na bezbožné, přichází rychle. Miluji své děti. Vraťte se ke mně a žijte. Moje načasování na člověka nečeká. Volal jsem mnohé, vybral jsem jich pár. Nebuďte unavení a nespěte. Musíte být v pohotovosti a bdělí. Připravte se na oheň a síru, jak moje soudy budou nadále padat na zlé a nekající pokolení. Brzy budou národy protékat potoky krve. Dnes pláču.